Ahoj, tak vás vítám zase u mě doma po delší době u nové Apple poradny a dneska se budu věnovat nejčastějším dotazům, které se objevují v různých diskuzích a skupinách na Facebooku a které se týkají právě Apple produktů. Mám dotaz, lze nějak to srdíčko posunout na první místo, aby se mi při stažení lišty objevilo na prvním místě? Autorka dotazu mluví o pořadí stránek zobrazovaných v nové verzi ovládacího centra iOS 18. Stránka se srdíčkem neboli hlavní stránka ovládacího centra by měla být nahoře. Druhá v pořadí ukazuje standardně hudební přehrávač, no a třetí ovládání síťových připojení. Jestli si chcete pořadí těchto stránek změnit, tak můžete. Přejeďte v ovládacím centru na jakoukoliv stránku, kromě té, na které máte ovládací prvky. Takže ideálně třeba na stránku s ovládáním hudebního přehrávače. Podržte na téhle stránce prst, až se celá ohraničí. Potom prst zvedněte a znovu položte na tu ohraničenou část. Všimněte si, že se celá ta stránka zvětší a vy s ní teď můžete hýbat, protože jste ji jakoby nadzvedli. Druhou rukou svajpněte prstem po displeji, až se dostanete na místo, kam chcete stránku přesunout. Prst uvolněte a je to. Chce to trochu cviku, ale určitě to zvládnete. Jdou do iPhone 15 Pro dát dvě simky? Dvě fyzické simkarty do žádného iPhoneu nedostanete. Maximálně jednu. Ale můžete si nahrát takzvanou e-simku neboli elektronickou simkartu, respektive můžete jich nahrát hned několik. E-simku nabízí všichni operátoři a nahrajete si ji snadno přes nastavení iPhoneu, mobilní síť a přidat e-sim. Rozhodně ale pro získání e-SIM karty musíte kontaktovat svého mobilního operátora. Jestli cestujete do zahraničí mimo Evropskou unii, tak si rozhodně pořiďte e-SIM kartu s mobilními daty od některého z mezinárodních poskytovatelů takových řešení. Je to jednoduché, dostupné a hlavně levné. Extra video o datových e-SIMkách najdete i u mě na YouTube, odkaz bude v popisku videa. Věřte mi, ušetříte ranec. Ahoj, kde najdu v iOS synchronizaci fotek s iCloudem? Uživatel se ptá na informaci, která vám říká, jestli je vaše fotogalerie úspěšně synchronizovaná s iCloudem anebo ne. Dřív jsme to našli ve fotkách úplně dole. Nově to Apple v iOS 18 přesunul na trošku jiné místo. Když se podíváte v aplikaci fotky úplně vpravo nahoru, tak tam najdete svoji malou fotku anebo iniciály. Ťukněte na ní a na tomhle místě máte část nastavení vaší galerie, včetně informace o poslední úspěšné anebo naopak pozastavené synchronizaci. Můžete si tady taky nastavit sdílenou knihovnu anebo si určit, jestli chcete vidět doporučený obsah anebo vysoký dynamický rozsah u fotek a videí. Chtěla bych se zeptat, zda jde vypnout detekce autonehody. Detekce autonehody je skvělá funkce, jejímž cílem je automatické rozpoznání vážné dopravní nehody, jako jsou čelní, boční a zadní nárazy nebo přetočení auta. Když iPhone zaznamená vážnou nehodu, tak spustí zvukový alarm a zobrazí upozornění, které nahlas přečte. Pod upozorněním se na iPhoneu ukáže i posuvník s možností rychlého volání integrovaného záchranného systému. Tohle upozornění můžete zavřít, ale když to neuděláte, tak iPhone po 20 vteřinách skutečně zavolá záchranné složky. Tolik o funkci detekce autonehody. Přesto se občas může stát, že si iPhone jenom myslí, že došlo k bouračce. Třeba paní v dotazu na Facebooku píše, že jí telefon spadnul na zem a vyhodnotil to jako nehodu. Takže, ačkoliv rozhodně nedoporučuju tuhle funkci vypínat, řeknu vám, kde její deaktivaci najdete. A taky si tam samozřejmě můžete zkontrolovat, že máte tuhle funkci zapnutou. Běžte na iPhoneu do nastavení, tíseň a SOS. A tady vypněte položku volání po vážné nehodě. Ale fakt to nedoporučuji vypínat, nechte to určitě zapnuté a rozhodně si zkontrolujte, jestli máte aktivní i funkci volání 5 stisknutími tlačítka, kdy iPhone po 5násobném stisku zamykacího tlačítka spustí odpočet a následně zavolá na tísňovou linku.
Detekce autonehody funguje na iPhonech 14 nebo novějších s aktuálními iOS. Stejně tak, jestli máte Apple Watch, tak od modelu 8, SE druhé generace a Ultra je tahle funkce taky aktivní. Na iOS 18 zmizelo album oblíbené, když osrdíčkujete fotky. Ne, nezmizelo, jenom není na první dobrou vidět. Doporučuji určitě moje dvě videa o novinkách v iOS 18, kde jsem se fotogalerii taky věnoval. Takže kde najdeme oblíbené fotky? V aplikaci Fotky sjeďte až úplně dolů a vyberte Přizpůsobit a upravit uspořádání. Tady aktivujte zaškrtnutím kroužku položku Připnuté sbírky a pomocí čárek vpravo si ji posuňte úplně nahoru. Křížkem vpravo nahoře tuhle stránku zavřete a nahoře pod všemi fotkami a videi máte teď novou sekci Připnuté sbírky. Jestli ani teď svoje oblíbené položky nevidíte, tak u připnutých sbírek klepněte na Změnit a pomocí zeleného pluska si oblíbené položky zapněte a znovu pomocí čárek vpravo posuňte až nahoru. Křížkem zavřete a je to. Oblíbené fotky a videa máte hned na začátku sekce Připnuté sbírky. Neptejte se mě, proč je to tak složitý, prostě to tak je. Mám dotaz, jak tohle vypnu? Ptá se Ladislav v jedné z diskuzí a přidává screen obrazovky, upozorňující na funkci vzdálenost od obrazovky. Apple před nějakou dobou skutečně zprovoznil funkci, která slouží k ochraně zraku a upozorňuje nás, abychom se na telefon nedívali moc zblízka, protože to prostě škodí našim očím. Jestli na vás upozornění na nedostatečnou vzdálenost telefonu od vašeho obličeje vyskakuje, tak jste si tuhle funkci zapnuli. Vypnout se to dá jednoduše v nastavení iPhoneu, čas u obrazovky a vzdálenost od obrazovky. U dětí bych určitě tuhle funkci zapnul anebo nechal zapnutou. Jinak dostupná je u modelů s Face ID. Jak se dá nastavit jas displeje tak, aby se nestmavoval podle okolního prostředí? Prostě ať máš jas pořád na plný pecky. Dá se to nastavit, ale přiznám se, že jsem taky musel chvíli pátrat, protože jestli byste to čekali v nastavení a zobrazení a jas, tak ne, tam to nenajdete. Pro vypnutí automatického jasu na iPhoneu musíte jít do nastavení, zpřístupnění, display a velikost textu a tam úplně dole vypnout anebo naopak zapnout automatický jas. Přemýšlím, kdy se nastavení základních věcí stalo na iPhoneu takhle nesmyslně složitý. Jak vypnu tohle na zamykací obrazovce? Ptá se Lucie a připojuje screenshot hledání při zamčeném iPhoneu. Na iPhoneu skutečně můžete i při zamčeném telefonu swipenout po displeji od prostředka dolů a začít vyhledávat. Samozřejmě vyhledané položky se neotevřou, dokud bude telefon uzamčený, ale i to vyhledávání může někomu vadit. Dobrá zpráva, dá se to vypnout. Najdete to v nastavení Face ID a kód, kde budete muset zadat svůj přístupový kód k iPhoneu, a úplně dole najdete seznam věcí, které je možné s iPhonem dělat, když je uzamčený. Hned první volba je zobrazení dnes a hledání. Když ji deaktivujete, tak už ve vašem zamčeném iPhoneu hledat nepůjde. Stejně tak si pro jistotu projděte, co všechno máte v uzamčeném stavu povolené. Určitě nechte vypnutou peněženku, no a zbytek asi dla libosti. Jo a ještě si raději zkontrolujte jednu věc úplně na konci, smazat data. A tahle funkce, když ji máte aktivní, smaže všechna data z vašeho telefonu po 10 neúspěšných pokusech o zadání přístupového kódu. Já to mám vypnuté, protože nikdy nevíte, kdy vám nějaký vtipný kamarád 10krát zadá špatně kód k iPhoneu, ale jestli se o svoje soukromí opravdu hodně bojíte a nenecháváte svůj telefon na pospas škodolivým kamarádům, tak si tuhle funkci klidně zapněte. Ale varoval jsem vás. No, a to je všechno. Další video už brzy, tak nezapomeňte na odběr a like tohodle videa, mějte se bezvadně a ahoj.